to je rozdíl mezi tou civilní a tou vojenskou. Je prostě v tom civilním sektoru jste řekli, jasně, jsme tady hasiči, za chvíli nám přijede rychle, prostě tady jsme postavení. V armádě nebo, ať už to nemusí být v armádě, může jít někde do lesa, prostě to tam nebude. Jak se jmenuje ta? Vára, Váro, neboj se za chvíli, bude záchranná služba. To je jako všechno, jo, to tu jsou žádně ta noha bolí. Hlava. Při dopádu praštěla se tou hlavou. Já nevím, asi. A já se podívám, polož se. Pomoc! Ty tam se máte telefon, tak já vám není. Tak asi budeme vás půjdovat. Jo, dajme. Vydejkáme.